tady bych tě mohl pustit asi před sebe. GoPro stop recording. To není strašně jednoduchý teda, jo, ale... Jo. A jsem ještě u toho zeleného, těch stromečků. Jo, vidím no. Tamhle. Ty vole, ty to půjdou celý den nahoru. To je asi druhá skupinka. A má je ještě jedno. Podle mě budou spát někde nahoře. To oni říkali, no. Protože jinak to nedají jako zpátky. Pozor. Pozor, shooter. Pozor, shooter, jo. Já ho někam zahodím, ale nevím kam. Někam odloš vykraj. Tak, dobrý. Ztratím kamerky. Musíš na bok a nestratíš. Máš se tam lehni bokem. A v batěhu mám mobila, takže na ten si taky nemůžu lehat. Thank you.
Ben, nedělej si selfie a pojď. Thank you.
Já zdrhám.